Ferrer, he's on the David Ferrer. Výzva je to neúspěšná. Na zápasu. Statisticky vypadá tak, že oba dva v průměru naběhají u každého 15 10 metrů. Přitom jaký je. Sympatické. Yeah.
Soho, čistá hra. Druhá v řadě. Pro ní definitivní. Ferrer podává za stavu 3-4. Usiluje o své sedmé čtvrtfinále. Ohromné zkrácení. Ferrer jasně vládne. S výzvou je střábího oka. Neuspěl, no. Isner chtěl je střába na tom returnu. Tak to je druhý nejvtipnější jestřáb, který jsem kdy viděl. Ten první přišel, když Roger Ferrer netrefil. Když ani takovýhle return nestane. Isner to ještě zkusí. Ferrer to vyzval v téhle fázi. Je to čistá hra v závěru nebo ne? Ano je. Ano je. Je hotovo. David Ferrer vyprovodil z kurtu Johna Isnera. Nakonec v rychlém 300. zápasu přemýšlet nad tím, kdy ho naposledy někdo takhle potrápil napřímo. Ferrer napřímo uhrál po svůj prospěch. Je pravdou, že mu nahrávali ty dnešní chladnější podmínky a